Září vychází pouliční ekonomická 3. Láska Wilde, Sergej. Co zatím víme o albu, znamená počet tracků, nějaké hosty, jestli řekneš, kdy vychází? Jako řeknu ti hosty, počet tracků je 17, s tím, že na základní verzi bude basic verze a bude deluxe verze. Mm-hmm. Na základní verzi bude 15 tracků, na deluxe verzi bude 17 tracků, dva bonusové. Okay. Jo. A co se týče hostů, tak hosty jsou Palermo, Pastor, Rytmus, Hector a Ego mi ještě dluží sloku. Takže jestli to nepošle dnes, nebo maximálně do zítra dopoledne, tak tam nebude. Byla by to škoda, protože máme spolu skvělý track. Jo, Smek tam je, sorry, zapomněl jsem na tebe, Smeku. Okay. Jo, se Smekem máme takové peklo. Přísahám, nechcou tu dráma. 17 tracků, to je docela jako hodně, nezvyklé na tebe. Víš co, jde o to, že pouliční ekonomická 2,5 měla 9 nových věcí, 713 měla jenom 7 nových věcí a myslím si, že za 2 roky je to celkem málo. Myslím si, že za ty poslední 2 roky, kdy jsem si procházel celkem rušným období a neměl jsem čas tvořit, protože jsem byl ve sraškách, tak jsem zanedbal celkem fanoušky. Proto jim to chci vrátit tím, že pouliční ekonomická 3, jakožto poslední pouliční ekonomická, bude mít 17 nových věcí. Všechno nové, nic. Všechno nové a hlavně všechno na maximálním levelu. Každý den na každou noc, přepočítal jsem ten štos, peníze, respekt a moc, skurvy se má na mě zlost. Hustle, v ulici, jsou šlapy, dej se líp, říkaj, že dělaj biznes, ale já je nevím. A nashledanou. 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 Máme, je to. Na trošku zvláštní otázka, ale v čem je podle tebe tohle album jiné nebo výjimečné než ostatní tvoje alba předchozí? Je výjimečné hlavně v tom, že konečně tohle album stíhám na čas. Víš, ať už vydání, vždycky jsme posouvali u předchozích alb vydání, hlavně já jsem si říkal vždycky po vydání alba, tamhle se mohl dát tenhle adlib, tamhle se mohl dodělat to, tohle se mohl udělat jinak, mohl jsem dát ještě takový track a tentokrát jsem měl bohatý čas na přípravu a jsem naprosto s tím, co na tom albu vyjde, tak jsem spokojený. Do posledního adlibu je všechno tak, jak má být. To znamená, že já sám při poslechu tam nebudu cítit žádné nedostatky. Něco, co bych tam mohl dopilovat. Taky věc, kterou to liší od předchozího alb, je to, že jsem vyzrál jak hudebně, tak jako osobnostně, jako charakter. Ty věci se prolínají navzájem a nejenom textově, ale poznáš to i flow, poznáš to prostě v hlase. Hlavně tohle album jsem dělal většinu tracku střízlivý. A když jsem střízlivý, tak jsem nejlepší. Když jsem byl pod vlivem drog, každé moje album zachycuje nějaké období,
mých drogových závislostí. Třeba Pouliční ekonomická 2,5 byl Xanax, jsem si jel tvrdě Xanax, Pouliční ekonomická 2, bída a bolest, jsem ujížděl na koksu, 713 taky, koks, MDMA, vždycky každé album se nějak podepsalo drogově, ale na Pouliční ekonomické 3 jsem většinu věcí psal s čistou hlavou. A taky upravoval ty, které jsem psal, vole, pod parou. Doufám si, že to bude moje vrcholové album. Mám noční můru a nemůžu spát. Se nad cigánou, přitom moja mama mala manžel svůj cigán. Jmenuje se to Noční můra. A je to nejosobnější track, vlastně, se kterým jsem vyšel na povrch. Dlouho jsem přemýšlel o tom tracku, jestli ho vůbec vydám, protože jsou tam jako celkem osobní a citlivé věci ohledně mě a rodiny a podmínkách, ve kterých jsem vyrůstal. Jako hosta tam mám Rytmuse. Máro, to musíš vypnout klimatizací a pak ti ukážu černou díru. Já jenom chci to, počkej. Máro, černá díra. Složím nohy na stůl. Ty pičo, fakt. Normálně propast má co? NASA, vole. Normálně propast. Vzpomínáš si na mě? Ty jsi kdo? Děvky stojí v řadě, aby utřeli můj po. Myslíš, že je doma celou noc se tahá s nám? Tváří se, že ne, ale mé pasáctví má rád. Vzpomínáš si na mě? Ty jsi kdo? Děvky stojí v řadě, aby utřeli můj po. Myslíš, že je doma celou noc se tahá s nám? Tváří se, opravím teďka. Prachu, teď jsme se dostali v tom tracku na refrény. A co ti je potom? Jsi investigativní novinář, píčo, nebo co? Nikdy si říkám, proč tady ten člověk je. Vzpomínáš si na mě, ty jsi to. Děvky stojí v řadě, aby utřili můj pol. Nejdřív ti řeknu jeden malý příběh pasáka z Ostravy. Stejně, jak ti každý říká. To tam chci! Jo, tak jo. To tam budu mít chci. Znáš můj styl tigra? Nebo hada? Znáš můj styl hada? Pojď. Všichni pičo dělají, vole, ty přiteplené MMA vyjebané, jenom my, celá naše crew, my kung fu vyjebané. Kung fu na vás. My se vůbec nedotkneme soupeře. Bracho, jako dva chlapi na sobě? Piči, co to je, kurva? Bracho, maličkem trefím, pičo, tvůj more gebot a zastavím ti celou nervovou soustavu, bracho. Teď mi ještě řekni, jestli to nějak zaranžujem jinak. To je škoda. On má tady... Co? Nechám mu tam to OK? Jo. Já bych to tam tež nechal. Nechal. V tom refrénu, jo? Jo. To mi napadá otázka. Proč láska a lojalita? Název alba. Protože lojalita symbolizuje vlastně moji prezenci. To, že tu 10 roku táhnu se stejnými lidmi, nestřídal jsem žádný label, nemusel jsem, vole, se někoho prosit, prostě táhnu se stejnými lidmi. A láska, protože to, co dělám, není pro peníze, je to pro lásku. Tak i láska a lojalita jsou dva pojmy, které musí jít k sobě. Prostě nedokážeš milovat něco, k čemu nejsi lojální, a nedokážeš být lojální k něčemu, co nemiluješ. Co dneska, Sergio? Dobar můj u Krista. Za tenhle týden jsem piče naspal tak 8 hodin celkově. Jak to? Úplně, kámo, protože jsem závislý na kávě. Mare, před každým spáním piče si dávám dva tvorky a pak nevím, co se sebou celou. Roluju jak kámen v záři světel Mick Jagger. Potkal jsem jí backstage, teď miluje můj swagger. Rocková hvězda, v žádném případě další rapper. Makruje na cestách jako Red Hot Chili Pepper. Ty máš ten sáček, my máme vždy plné tašky, plné kapsy té kasy, vždycky připravení k akci. V noci 2 kila v obci, byl jsem a mrdám na taxi. Kdyby zastavili mě, divili by se, co našli ty. Tak co? To bude vypadat dobrý jak typ. Těším se, černou už máme hotovou. Mm-hmm. A teď se budou dělat barevné věci. No a kérka, která tě nejvíc bolela zatím? Záda. Není jediné místo na zádech, které by nebolelo. A obličej třeba, co máš u oka? Úplně v klidu. Klidu, jo? Jo, i hlava byla v pohodě. Pod tím okem to máš
Svoje iniciály, Sergej Barakuda? Aha, SB, hodně lidí si myslí, že to je 56. Není tomu tak. Má to nějaký význam teda to SB na tom obličeji? Má. Má, jak říkám v knize od Fischera Stories of the Sleeves. Mm-hmm. Každé ráno se podívám z zrcadla a vím, že mám jenom jednu práci. A to je být Sergej B. Piča. Připravíme se. Tak. 3, 2, 1, akce. Pojďme vzadu.